Teď to byl tedy ženský pohled na to naše dnešní téma. Až dokonce už teďka to bude jenom mužský pohled. Protože mým druhým hostem je muž, který, a to já tak trošku tuším, má v této oblasti jistě velice mnoho zkušeností a já jsem rád, že se dneska s námi všemi o ně podělí. Josef Nálovský. No, Pepo, my už jsme to tady s Halinou trošičku jako nakousli, ale z toho ženského pohledu, ano. Že je taková ta první zkušenost, možná kolikrát tomu jednotlivci určuje už jaksi způsob toho sexuálního života nadále. Jak to bylo u tebe? Ty jsi jaksi tu první zkušenost měl, třeba našel jsi si nějakou zkušenější starší učitelku? No ne, tak já jsem, takhle rovnou řeknu, já byl velmi neskušený, já jsem byl panic do svých 20 let. A jak si to vysvětluješ? Mě nikdo nechtěl. Tak to si vysvětluji takhle. Jako. Ano. A já jsem se teda snažil, ale já jsem byl hodně nesmělý chlapec. Já jsem se dostal teda v 19 letech k prvnímu takovému lehce erotickému aktiku a že jsem jako mě dořekl, že erotokyní zóna u ženy je ucho, jo. Tak jsem to uchol na nějaký mejdanu jako tý dotyční to. Co si jí to? Jako žužlal takhle. A oni mě potom, rukou. No, pak mi říkali půl roku, všichni tenkrát byli májovky v televizi, tak mi říkali, ta šunka žužla. Smutná záležitost to byla, ano, no. Ano. Ale pak... Tak ty jsi začal u ucha, dobře, ucha, no tak no, jako no, samozřejmě, no. A postupně si se propracoval... Postupně jsem se propracoval ke knihám, koupil jsem si knihu, to napsal, myslím, že profesor Hynie, v 50. letech, ano. Tam jsem se o tom sexu jako dočet, co to je. Tam jsem se třeba dočet, jakože zdravá, jo, a slušná žena má orgasmus do 3 minut. To mě zaujalo. A když ne, tak je to mrcha nebo je nemocná, jo. To by si nevěřil, jak žádná nechce být nemocná, jo. A na to šmrcha. A já jsem si potom, jako, když jsem to viděl, jak to je, tak jsem si nechal vyrobit takovej 3-minutový přesýpátko. To jsem jako takhle položil a hurá, jdeme na to, jo. A po bočku si sledoval čas, jako.